Já jsem si zaalokoval slot na krátkou přednášku v LDAPu. Když jsem začal připravovat slajdy, tak jsem zjistil, že mám v 48 slajdů, takže se připravte, já vám pustím v podstatě takový video a <laughs> bude to. Hned na prvním slajdu jsem zjistil, že vlastně začínám srovnávat jabky s hruškama. LDAP je nějaký protokol, srovnávám to s SQL, což je nějaký struktur query language, takže srovnávám jazyk a protokol už teda název byl poslaný, takže jsem ho tak nechal. Ten LDAP je vlastně zjednodušená verze něčeho, co skoro neexistuje. Je to Lightweight Directory Protocol. Directory Protocol je jeden z mnoha standardů rodiny X509. A když se kouknete na stránku z Wikipedie, tak zjistíte, že vlastně jediná, jediný substandard této rodiny, který je definovaný, jsou X509 certifikáty, tak jak je známe při té přípravě jsem se dozvěděl teda, že vlastně ty certifikáty byl původně myšlený na to, že budou sloužit k přihlašování k tomu LDAP, k tomu direktory. No, direktory je to, co jsme my starší zažívali zlaté stránky, co byly v těch modrých budkách, je to prostě nějaký adresář. Určitě se nesnažím tvrdit, že se telefonní čísla nedají dát do relační databáze, samozřejmě, že se dají dát, dá se nadefinovat takový různý pěkný schémátko, potom, když si to necháte všechno vypsat, tak to začne dělat takovýhle podivné věci, že se některé sloupečky teda budou obsahovat hodnoty opakované nebo ty ponecháte prázdný. No, v tom srovnání teda, Zásadní rozdíl proti relační databázi je, že data Feldapu jsou strukturovaný v nějaký stromové struktuře, má smysl o jeho užití uvažovat v momentě, kdy očekáváte zásadně větší množství čtení než zápisů. Nelze říct, že by ty zápisy byly zoufale pomalí, ale je to, jsou. Čtení je hodně rychlý. Tak. Co proti relačním databázím LDAP nabízí, je mnohem lepší granularita přístupových práv. Můžete práva definovat na rovině, jestli se smí přidávat, mazat, měnit, číst porovnávat, To je, to je jako docela zajímavá operace, kdy se toho serveru můžete zeptat, má tenhle atribut tuhle tu hodnotu, on řekne ano, ne. A potom je tam speciální operace Bind, kde vám LDAP pomůže s uh, přihlašováním. To je teda ta autentizace další skvělá věc na LDAPu je, že má standardizovaný komunikační protokol. Když s tím budete pracovat, tak nemusíte řešit, jestli máte knihovny pro Oracle, pro MySQL, pro Postgres, jakýkoliv LDAP klient zvládne komunikovat s jakýmkoliv LDAP serverem. V podstatě se vás netýkají ty věci, které bezpečnostní tým teď strašně jako rádi řešejí, spouštude někam nějaký středníky a takovéhle věci, to se s LDAPem téměř nedá udělat, protože je Mimo jiný, protože je to binární. K tomu se pak trošičku dál dostanu. Ta škratlá stránka fialová vlastně to se, nebo tyrkisová, je odkaz na Wikipedii, kde je nějaký příklad toho, jak se to dá udělat a nefunguje to. Pokud by někoho zajímala ta prezentace, tak v tom dolním růžku, růžku, je odkaz, který mě snad bude fungovat. A samozřejmě LDAP se dá použít nejen pro ty adresářové struktury. Když jsem pracoval na CESNETu, tak jsme v tom měli veškerou konfiguraci eduroumu, veškeré informace o certifikátech, bývalo v tom řízení tak, jak serverů, takže se to dá použít na mnohem víc. Tak, základním objekty, když to vememe odspoda, je atribut, což je v podstatě sloupeček v té relační databázi, trošku vejš je ten samotný objekt, a entry, jednotlivý záznam, a celý je to strukturovaný v directory information tree, což je nějaký stromeček. Když to rozeberu trošičku detailněji, tak už jsem říkal, že atribut odpovídá zhruba sloupečku, Může být ale více hodnotový, to se hodí speciálně právě třeba u těch telefonů, protože asi každý máme víc než jedno telefonní číslo, e-mail a podobně. Má jednu zajímavou vlastnost, že může mít jakýsi subtypy, kdy můžete teda si označit, že telefonní číslo je určený pro práci, že je to mobilní telefon, nebo že jméno máte v češtině, nebo máte jméno bez diakritiky. To vám může usnadnit potom, když chcete implementovat nějaké hledání, že se dá hledat Jan Tomasek a Jan Tomášek a vždycky vám to ten záznam najde. Je tam samozřejmě nepříjemnost, že byste tam museli mít i ty variace, kdy tam nebudou některé ty háčky, takže když by, se to, když by mě někdo chtěl hledat s dlouhým A, ale z, zkrát se s bez háčku, tak se to nenajde. A ten atribut má nějakým stylem definovanou syntaxi a definovaný porovnávání. Nad ním, jo, omlouvám se, nepamatuju si vlastní slajdy, příklad té definice toho atributu, když byste měli proniknout do té věci mnohem hloubš, tak je tady uvedené, máme definovaný atribut name, který se porovnává bez ohledu na velikost písmenek, má definovanou nějakou syntaxi, protože je to telefonní standard, tak je to takový zase hierarchický a zajímavý je potom ten atribut name, atribut given name, který je v podstatě jenom odvozený od toho atributu name. Entry odpovídá zhruba teda té řádce. Entry umožňuje ukládat už víc než jeden atribut pro nějaký objekt, který kterýho se to týká společně umí definovat povinné atributy, umí definovat volitelné atributy. Tady mám příklad, kdy je definovaná object class a person, která musí mít dva atributy, a to sn a cn, a ne second name a common name, což je teda to plný, plný, jméno člověka, a může mít další, další čtyři atributy, uživatelský heslo, telefonní číslo, nějaký popisek a další popisek. No. Stromeček, to se často zobrazuje tímhle tím způsobem, že máte nějaký začátek té informační struktury. Pra původní představa těch LDAPů byla, že bude prostě jeden nějaký superrůd na začátku a pod ním budou jednotlivý státy, v nich jednotlivý firmy a tak dále. To se úplně ne, jak si nepovedlo realizovat, takže dneska je to v tom stavu, že většinou si firma zakládá nějaký LDAPový server, kde má nějaký chlíveček na skupiny, na lidi, případně na systémové účty a mraky dalších věcí, které si můžete navymejšlet. Potíž s, to, s tím strukturováním, jako na zaměstnance, studenty a podobně, všichni, kteří studovali, určitě zažili i tu situaci, že z některých studentů se stanou učitelé na felu se kdysi provozovalo to, že studenti měli x před jménem a pak z nich byli najednou učitele a přestává tohle to fungovat. Takže možná je lepší to mít všechno prostě na placato. No. Základní výstup, s kterým se budete potkávat, když byste pracovali s LDAPem, je LDIV, LDAP Data Interchange Format. Ten má několik sekcí, řekněme, které jsou důležité. Začínáme tím, že ten objekt v LDAPu, a ne, můj simulovaný uživatelský záznam má nějaký DN, to je ta první řádka. Můžete se potkat s termínem RDN a neprelativní DN, což je DNK v rámci daného kontejneru, kde jste. Následně tam mám nadefinovaný nějaký object classy, který určují to, jaký atributy vlastně u toho záznamu se můžou vůbec vyskytovat. Potom jsou tam v celku běžné atributy, kde je to použití. Jasný, je tam nějaký e-mail, je tam několik e-mailů, e, několik telefonů, je tam uživatelský jméno, který je nějakým způsobem hashovaný. Tady jsem trošku fixoval, on to ten LDAP samozřejmě vypíše tak, jako je ten poslední, poslední kus, na který chci upozornit, to jsou ty řádky s těma dvojtečkama, to jsou proměny, které obsahují osmibitové znaky, takže aby se to dalo spolehlivě zobrazovat na terminál dávných časů, kdy LDAPy vznikly, tak je to prostě kódovaný Base64, což samozřejmě dělá nepříjemnosti, kdyby člověk měl potřebu to nějakým stylem zpracovávat všelu. Tak, hledání. První věc, kterou potřebujete vědět, když chcete hledat, je kde, na jakém serveru chcete hledat, takže v tomhle případě teda potřebujete hostname. Potom potřebujete vědět, jakou část toho stromu chcete prohledávat, Dál potřebujete vidět, jak moc intenzivně ji chcete prohledávat. Ten scope tady mám seřazený od toho, že base neprohledává v podstatě ve stromě nic, to je slouží k dotazům na jednu konkrétní entry. One by třeba po, ve studentech dokázalo prohledávat všechny studenty, anebo to nemusíte vůbec řešit, a jak je ve spoustě těch příkladů, které budou následovat, uvedeno, budete použijete based on example .com a jako scope použijete sub, tím pádem budete prohledávat všechno až dolů. A potom potřebujete ještě nějakým způsobem říct, co budete hledat. E, ta syntaxe je v této úrovni relativně jednoduchá, buď to teda víte konkrétní atribut a jeho hodnotu, která vás zajímá, anebo moje uživatelské jméno a hledáte ho, anebo můžete říct, že teda chcete, aby byly splněny následující dvě podmínky, to je, že given name musí být Jan a second name musí být Tomášek. Samozřejmě dá se nám použít to pořídko, dá se to hluboce vnořovat a vymýšlet mnohem větší komplikovanosti. Mám několik LDAP Search příkladů, což LDAP Search je elementární utilita, která je z LDAP Utils, kterou můžete použít pro, vyhledávání. Když to takhle zkusíte, tak zjistíte, že je ta věc celá strašně ukecaná, takže můžete přidat parametry minus 3 velký L, který celý ten výpis zásadně zredukujou. Další věcí, která tam nebyla předtím zmíněna, je, že můžete říct, za jedno filtr, k těm se dostaneme a e, uživatel nebo atribut, který chcete zobrazit, tím se vám ten výpis zásadně zjednoduší a ten můj pokusný LDAP, který jsem použil na tyhle slidy, se vejde na celou stránku. Tady je ukázka použití toho filtru. Případně můžete zkusit použít jinou base, anebo tu, co jste se, tu, co jsme si zjistili tady na té stránce, že moje DNK je to UID, šemíko, u people a tak dále. Takže tady si ten, tu entry můžete přečíst. A tady se dostávám k tomu, že existuje parametr minus t, který vám nacpe ty hodnoty 8 do nějakých konkrétních souborů a udělá vám neskutečný nepořádek v tempu, ale současně tam máte teda ty hodnoty přímo v čitelné podobě. No. Když se přihlásíte, na tom předchozím příkladě si všimněte, že není vidět nikde žádný e-mail. V momentě, kdy vynutíte přihlášení, k čemu slouží parametr D, tak se vám zobrazí informace i o atributech, které jsou chráněny přístupovým a oprávněním, a což je samozřejmě na každém serveru různý. Tady chci upozornit na tu hvězdičku na konci té řádky, kterou říkám, že chci zobrazit všechny atributy, které ten server má. Ty servery mají ještě další tzv. operační atributy, který si můžete zobrazit pomocí plus L. Operační atributy jsou v drtivý většině specifický pro konkrétní implementaci LDAP serveru. V tomhle případě já dělám příklady z 3.8.9 rektory serveru, takže se tady můžu dozvědět, kdo ten záznam vytvořil, kdy jsem si začal připravovat přednášku a tak podobně. Modifikace. Jestli jste koukali pozorně, mohli jste si všimnout, že tam mám špatný jméno, mám tam Honza místo Jan, takže se přihlásím, přihlašuji se pomocí uživatele, direktory, manažer, což je v podstatě super uživatel, říkám, s jakým záznamem chci pracovat, říkám, co chci dělat, chci ho teda modifikovat, chci nahradit uživatelský jméno, chci nahradit křesní jméno hodnotou Jan, chci si tam přidat titul, a smazat telefonní čísla. Ups. A v momentě, kdy to teda ten vstup ukončím, tak mi to ten server vyhodnotí, jestli mám oprávnění udělat veškeré tyhle ty operace v okamžiku, kdy ne, tak to zamítne a nerealizuje se ani jeden, jedna z těch částí oddělených těma mínusítkama. V momentě, kdy to můžu udělat, tak se tam zapíše. Tak. A vlastně jakoby, já jsem léta pracoval jako správce LDAPu na CESnetu a ty věci, které teďko tady chci ukazovat, jsou typické věci, kdy lidi zvyklí na SQL, na nějakou relační databázi, chtějí použít LDAP k přihlašování. První věc, snažit se jako získat uživatel, uh, uživatelovo heslo a nějakým kutěním ho porovnávat, to se vám povede realizovat, jenom když budete mít ten LDAP pod plnou kontrolou, žádnej soudnej zprávce LDAP serveru vám tohle nikdy neumožní. Snažit se porovnávat user password přímo tak, že se zeptáte uživateli, jak se jmenuješ a jaký máš heslo, potom nějakým lepením dohromady postavit ten filtr a snažit se udělat porovnání. To selže už jenom proto, že ten server může používat různé hešovací funkce, používají se hešovací funkce, které jsou postavený tak, aby na konkrétním hardwaru trvali rozumně dlouhou dobu, tak, aby se nedali dělat dosy. Další věci, které jsou často vidět, je, že se nějakým takovýmhle sprint v matlá dohromady uživatelský jméno. To je prostě princip taky špatný v momentě, kdy tam budete mít třeba servisní účty a budete potřebovat tu aplikaci udělat tak, aby zajedno fungovala pro lidi, ale současně, aby tam bylo nějaký backendový API, který bude fungovat pro službu, tak pravděpodobně ty systémové účty budou uloženy úplně někde jinde, takže vám tohle lepení nepomůže. LDAP má, jak jsem říkal, ty jednotlivé atributy, které můžou mít definované porovnávání. Tady jsou příklady 3 DN, které jsou všechny z pohledu LDAPu stejný, ale v momentě, kdy tohle to budete mět implementovat sami, tak pravděpodobně docela narazíte. Takže nechte to na tom LDAPu, jak to dělat správně. Dobře, tak ještě si dáme odbočku k LDAP injection jak byl tam ten LDAP filtr, tohle je modifikovaný v příklad z toho, co je na té Wikipedii. Máte takovýhle LDAP filtr a potom chytrýho uživatele, který vám jako uživatelský jméno zadá tuhle tu podivnost, to je v podstatě variace na to, co se dělá, když se zkoušejí útoky na SQL. Tady se hold musí pracovat s těma závorkama. No a když se to celý dosadí, tak v podstatě máme filtr, který říká, že uživatelský Jméno musí být Šemík a potom musí být splněna jedna ze dvou podmínek, aneb, že je tam nějaký cn, anebo uživatelské heslo je 123. Podle to potom, když na ten server zkusíte poslat, tak se to samozřejmě povede. To je ten výsledek, kdy teda tady zobrazí jenom to DNK toho záznamu a hlásí, že našel jeden záznam. Takže takhle ne. A jak to dělat správně? Ta operace je v podstatě vždycky dvoukroková. Prvním krokem je najít toho uživatele. To vaše aplikace má v drtivý většině nějaký systémový účet, pomocí kterého ona uživatele si najde. Můžete si tam přidat nějakou filtraci na základě toho, že je třeba v nějaké kategorii VIP. Zákazník získáte nějaký seznam DNA, obecně jich můžete získat víc, ale při přihlašování v podstatě očekáváte unikátní výsledek, takže tohle je jeden moment, kdy prostě přihlašování selže, aniž by se začalo používat to uživatelské heslo. Můžete v tenhle ten moment uh, ověřovat členství ve skupině. No a následuje ta speciální operace BIND, kdy v podstatě se říká LDAP tady, tadyhle mám nějaký DNK uživatele, on mi tvrdí, že má tohle heslo, je to pravda, není to pravda, ten server to porovná a odpoví. V tenhle moment uh, máte možnost si vybírat mezi Simple Bind, kdy se posílá to uživatelský heslo na ten server samotný, a nebo bind, který uh, je odolný vůči man in middle útokům, to server pošle nějakou výzvu, porovná se to a tak dále. Bohužel je často problém s implementacemi. No. Trošičku jsem se rozkecal. Takže musím asi lehce zrychlit. Skupiny. U některých LDAP serverů můžete pouskat to, že uživatelský záznam bude mít dedikovaný atribut member of typicky, kterým budou jednotlivé skupiny uvedeny. Problém je, že to v podstatě není standardní LDAP operace, tím pádem téměř vždycky je to nějaký počítaný, asi chroně plněný atribut. Správně to bývá v extra části stromu a ty skupiny obsahují atribut Unique Member, kde jsou DNK jednotlivých uživatelů, takže vy byste měli vzít to DNK toho uživatele, podívat se do toho stromu s těma skupinama a hledat, jestli tam ten uživatel je. Oprávnění říkal jsem, že... Tady no. tadyhle jsou případy, příklady dvou oprávnění, když vemu to první, tak v podstatě umožňuju anonymnímu uživateli, což je až na tom samém konci to LDAP Anyone, číst cokoliv, krom atributu user password a e-mail a následně říkám, že kdokoliv přihlášený může číst cokoliv krom heslo. To byl ten příklad, kdy se to, kdy se, teda krom hesla, takže to byl ten příklad s tím e-mailem, kdy se tam objevil. LDAPy umějí nějakou replikaci, takže můžete mít místo, kam se zapisuje a potom můžete mít spoustu replik, který umožňují číst. Tohle je celku jednoduchý, máte jedno místo, kam zapisujete, několik míst, od kde se dá číst. Můžete vymýšlet různé perverznosti, které jsou v dokumentaci Red Hatího directory serveru. Mě vždycky děsilo, že by se měl několik různých instancí dat a nevěděl nikdy, která je správná, takže jsem se vždycky držel toho, že bylo jediné místo, kam se zapisovalo a bylo několik replik, odkud se dalo číst. LDAP má nějakou věc, který se říká referaly, to je v podstatě informace o tom, že nějaká část informací je někde jinde. Ono by to mohlo být i stylem na těch pouze čtecích konzumerech můžete říct, a když chceš zapisovat, tak jdi někam jinam. Problém je, že klienti tohle zřídka kdy implementují. Mluvil jsem v rovině klientů o LDAP Search, to je standardní věc, kterou máte na Linuxu. Výborná záležitost je Apache Directory Studio, to je, naps, to je záležitost napsaná v Javě. Kdysi dávno se používal GQ ldap klient, který je malinký v C a už je léta neudržovaný. Serverů je taky spousta, všichni určitě znáte OpenLDAP, já bych osobně doporučoval spíš 3.8 directory server, ale v praxi jsem používal primárně ten, takže jsem to zaujatý. Uf, takže jsem to zvládnul bez 22 vteřin. Neuměřitě. Omlouvám se za ten sprint ke konci. Děkuji, Honzo. Zdá se, že tím pádem máme minimálně pět minut na otázky. Jsou-li tady nějaké? Dobrý den. Já bych se chtěla opýtat, či je možné při těch replikacích kombinovat, že mám Master Windows, jakože MS Active Directory a repliky mám Linuxové. Děkuji. Tohle je oblast, která je specifická pro konkrétní implementaci toho directory serveru. Vím, že 389 directory server nějakou replikaci z Microsoft directory serverem umí. A tam v podstatě ještě teda se hodí říct, že ten Microsoft, přestože je to Microsoft, tak v podstatě, když se to přepne do nějakého režimu, a já nejsem Windowsí zprávce, takže moc nevím, tak se to chová v podstatě jako standardní LDAP, krom toho, že teda je tam jinak uživatelský jméno, což je nějaký sam něco ti to mají v dokumentaci, takže případně se dá dohledat, co se s tím dá dělat. Já to nikdy nenasazoval. Do, do té akce mezi sebou zrcadlit originál Microsoft a... E Dejme tomu Open up nebo cokoliv jiného bych se nepouštěl, protože uživatelé Microsoftu jsou schopni používat různé nestandardní Microsofti zjednodušeniny, třeba v podobě přihlašovacího jména, když to takhle řeknu, což na těch pravověrných direktory serverech neuděláte. Mm -hmm. Tak ještě tady byl Zájemce o dotaz? Asi, Asi už prchnu. Uteklo. Uteklo. <laughs> pro jistotu. Ano, vydržte. Uh, jaké jsou nějaké příklady dobré praxe zabezpečení těch hesel u LDAPu? No, začíná se takovýma těma obvyklejma věcma, jako že si musíte ve firmě určit, jaká je minimální dílka, která je akceptovatelná. To vám ten server umožní z... zase jenom 389 který servizám v této rovině dostatečně hluboce. Ten vám potom umožňuje definovat, jestli tam chcete malý, velký písmenka, jestli chcete povolit víc než 8 bitů, jestli chcete povolit UTF-8 v hesle directory servery umí počítat neúspěšný přihlášení a případně ten účet nějakým stylem zamknout. Chcete-li riskovat ten moment, že někdo vám vydosuje uživatele samozřejmě, dál umí držet dobu platnosti hesla a umí držet historii hesla v konkrétní, konkrétní, implementaci, co znám, tam je 24 hesel a musím přiznat naprášit jednoho bývalého kolegu, který fakt manuálně 24 těch hesel otočil, aby teda získal to samé heslo a dělal to takovou metodou, že na sebe upozornil a tak. Takže jakou si podporu tam pro tohle najdete? Výborně, tak zdá se, že dotazy se nakonec nakupily. Děkujeme ještě jednou. Děkuju.